Ahoj všem, u tak trošku jiného videa, sice za mnou stojí elektrický auto, ale tomu se dneska věnovat nebudu. Tohle video je nějakým takovým úvodem k tomu, že bych se rád podělil o to, že budu doma stavět fotovoltaickou elektrárnu své pomocí a napadlo mě, že bych se o to podělil tady na YouTube, když už nějakým způsobem mám ten kanál zaměřený na ty elektrické věci. Samozřejmě jsem si vybral takový hezký místo, kde jsou větrné elektrárny, to je tak trošku záměrně, ale nemusíte se bát. Opravdu to bude fotovoltaika, do žádné větrné elektrárny se nehodlám pouštět, takže se nemusíte bát, o větrných elektrárnách to nebude. Bude to teda fotovoltaice, hned tady ten první díl, kterým asi navážu tady na to úvodní video, bude věnovaný tomu, jak si to rozmístím v garáži, montáži rozvaděčů, nějakých kabelových lišt a tady těch věcí. Pak bych postupně zkusil osadit wallbox, no a samotná kabeláž, propojení DCčkový části, potom propojení s domem, to znamená, jak to budu zapojovat do domovního rozvaděče, dozvíte se, jak mám propojený panely, budu tam mít dva stringy. Asi se pak tomu budu věnovat i trošičku víc, abych popsal těm, kdo se do toho teprve dostávají, jak to vlastně funguje, co je k tomu všeho potřeba. Jinak ta elektrárna bude od firmy Solax, je to tak nějak normální značka na trhu. Jsou samozřejmě lepší, Victron a podobně, ale v rámci nějakých finančních možností já jdu do Solaxu, takže doufám, že budu spokojený. Samozřejmě ty další reporty do budoucna budou o tom, jak ta elektrárna vyrábí, jestli jsem spokojený, jestli to byla dobrá investice. Každopádně teď na úvod to budou všechno videa z montáže. Uvidíme, jestli bude někde nějaký zádrhel, jestli se někde zaseknu. Samozřejmě na to sem všechno budu postovat. Když se budete chtít na něco zeptat, tak určitě můžete do komentářů. No a já už ten úvod nebudu víc okecávat. Asi jsem řekl to, co jsem chtěl. A pomalu hned tady za to úvodní video navážu tím, jak začíná samotná montáž. Tak snad se vám to bude líbit.